Hezký dobrý večer, přátelé. Dnešní příběh nebezpečných vztahů patří k těm vážnějším a musím říct, že jsem vlastně rád, že Aneta svůj příběh napsala, protože člověk by nikdy neměl pochybovat o tom, že jedno dobré slovo dokáže napravit starou křivdu nebo něco, co člověk myslel špatně. Na každý pát ještě jednou hezký, klidný večer. Aneto, i vám hezký večer. Tak, teď mi řekněte, než se dostaneme k tomu vašemu příběhu, který jste vlastně napsala, tak jaké to je nakonec rozhodnout se a opravdu přijít? Protože to vaše lavírování přijít, nepřijít, tak to je jako u mnohých jiných samozřejmě velké. Ale přece jenom, když si člověk nese výčitky. No, je to náročný rozhodně. Bylo to náročný se rozhodnout, jestli teda do toho jít, jestli se podělit o svůj příběh. Ty výčitky jsou velký, takže by s tím míru bylo jednodušší si to nechat v sobě a sama se s tím nějak vypořádat. Jasně. Ale říkala jsem si, že bude lepší právě se o to podělit a že se mi třeba snad uleví i. Napravit to, co člověk možná v době mladší, než jste teď, byť jste mladounká, hezká, tak prostě bral tak nějak impulzivně. Velmi. Velmi, velmi impulzivně, vůbec jsem se neuvědomovala, jaký to může mít následky. Brala jsem to strašně na lehkou váhu a mi to strašně líto, co se stalo. Prostě ty výčitky jsou neskutečné, táhne mě to, mám je v sobě po celou dobu. Člověk vlastně ani pořádně nemůže fungovat, dokud se toho nezbaví. Přesně tak, má hroznou tíhu, tak. Prostě na zádech a prostě pořád to tam je. Teď mi řekněte, a já vím, že to bude znít ta otázka trošku zvláštní, ale věříte tomu, že existují věci mezi nebem a zemí? No já jsem vůči tomu byla nejdřív hrozně skeptická, nevěřila jsem tomu, ale teď už tomu věřím docela, no. Že když člověk něco chce, tak si to prostě přivolá? Rozhodně. Teď už tomu věřím. Samozřejmě můžou být realisté, kteří řeknou, že to je všechno jenom náhoda. Hmm. Já vás dneska možná taky přesvědčím o tom, že není všechno tak, jak to vypadá na první pohled, ale to je snad jediná optimistická věc nebo zpráva, kterou vám můžu já říct si ze svého pohledu. Vím, že jste měla přání, měla jste velké přání, aby se tu objevil jeden člověk, krom těch dalších, které jsme pozvali, takže chtěla bych potkat tady Denču, moji sestřenici, který se to vlastně celý týká, a který bych se chtěla hrozně omluvit za to, co se stalo. A snad by se mi právě ulevilo, doufám. Myslíte si, že to pochopí? Těžko říct. Já doufám, že jo. Já doufám, že ke mně bude vlídná a že pochopí ty mé důvody, proč jsem to udělala a to, že jsem byla vlastně mladá a vůbec jsem o tom nějak nepřemýšlela. Bylo to takový neuvážený. Anetko, vy jste s Denčou, ale stejně stará. A to, co vy jste řešila jako mstu, tak ona vlastně neřešila, byť se jí to týkalo také. No, tak tomu zase předcházely i jako jiný věci. Rodiny, myslíte? Přesně tak. Rozhádanost dvou rodin? Přesně tak. A i to, co zase ona mi prováděla na střední. Takže tomu zase předcházely jiný věci, které zase mě ubližovali, ať jsem si vědoma toho, že to nebylo tak, tak vážný. Jasně. Je pravda, že člověk, když je dítě, tak vnímá věci jinak, než když je dospělejší. Tam už je určitý nadhled a životní zkušenost a potom, když už se některé věci stanou, tak zůstane najednou přikovaný na zemi, protože ví, že musí s některými věcmi, byť jsou to jen myšlenky, zacházet trošičku jinak. Já teď vezmu dvě věci z vašeho života. Ta první věc, která je, tak je rodina. Ano. Vaše rodina, Denčina rodina a samozřejmě nekomunikace. Takhle bych to řekl a zatím bych to jako kapitolu uzavřel. Pak je ta druhá, to je střední škola. To je ta společná třída, lavice a tak dál. Přesně tak. My jsme vlastně ze začátku spolu vycházeli dobře, nebyli jsme jako nejlepší kamarádky, ale byli jsme prostě
fajn kamarádky, který občas spolu jako se prostě pobaví. Přesně tak, přesně jaký tak. To je, promiňte, že vám do toho skočím, jaký to je, když přijdete na střední a vlastně najednou se ve stejné třídě objeví sestřenice, se kterou se ale do té doby nestýkáte, protože se nestýkají rodiny, ale víte o sobě samozřejmě. Je to taky zvláštní, ale myslím si, že jako nejdřív jsme si relativně tu cestu našli, že to jako nebyl nějaký boj mezi náma. Až ta později právě to začalo, no. Jasně. K tomu boji se dál dostaneme. A teď ta věc, rodina, teď znovu otevřu tu pomyslnou skřínku. No, došlo k tomu, že vlastně potom, co se moji rodiče rozešli, tak můj taťka se začal nějaký poměr s Denčí maminkou a já jsem to hrozně dlouho vůbec nevěděla. Ale Denča se to právě dozvěděla, myslím, že z mamčinho telefonu nějak ze zpráv to zjistila. A tím to vlastně všechno začalo, no. Že Denča asi mi to nějak kladla za vinu nebo mýmu taťkovi a začala mi dělat takový hrozný naschvály. Já jsem nejdřív nevěděla vlastně proč, ale byly to naschvály ve stylu, že mi třeba rozstříhala bundu, nebo třeba boty, co jsem měla na tělocvik, tak mi prostě namočila celý tenisky. A takovýhle, jako pro mě to tehdy byly velké věci. Rozumím. Teď si vědomuji, že to jsou vlastně jako drobnosti, ale tehdy na té střední to člověk vnímá jinak. A vlastně potom někdy mi tak nějak řekla, jako ať se podívám jako taťkovi do mobilu, že jako takovouhle, jako takovou nápovědu. A já jsem pořád vlastně nevěděla, jako proč, co se to jako děje. A tak jsem ji poslechla, podívala jsem se do mobilu, našla jsem tam vlastně ty stejné zprávy, co ona našla u mamky, našla jsem tam i nějaký fotky. A najednou jsem to vlastně jako začala chápat, proč mi dělá ty naschvály, ale na druhou stranu já za nic nemohla. Takže nevím, proč mi ty naschvály takhle dělala a vlastně pořád se to stupňovalo. Jasně. Prostě svět dospělých najednou se dotkl, řekněme, přímo. Dvou dospívajících dívek a ono to všechno funguje trošku jinak. Já vím, že asi musí být nepříjemné, když člověk najde intimní fotografie svých rodičů, jedno jestli táty, mámy, v mobilu, při komunikaci s jiným člověkem, potažmo tetou teda, když to takhle řeknu. Právě. Já sám si neumím představit, jak bych se v takové situaci zachoval. Na druhé straně budu upřímný, nalézt do mobilu druhých je asi základ, ale to se to těžko říká, když vlastně člověk když mění. Když k tomu ještě úplně nabádala ta tak, sestřenice tak, zrovna. Je to prostě jiný. A vy říkáte, vaši rodiče se rozvedli. Ano. Ale Denčiny rodiče se vlastně taky rozvedli. Jako. No, následně. Tak. Takže vlastně dvě rozbité rodiny, které ale už předtím spolu nekomunikovaly. Jinými slovy, jestli to chápu dobře, to, co řešili dospělí už dávno a proč spolu vlastně ani nemluvili, na to vy jste přišli až o pár let později. Asi tak, no. Takže oni to měli mezi sebou vyřešeno tak, že se nestýkali, ty rodiny. Ano. Ale vám jako dětem to tak nějak zapomněli dovysvětlit. No, přesně tak. Tak asi usoudili, že jsme ještě mladí, že to nepotřebujeme jasně, vědět. Jasně. A pak jste vzali ale ten život do svých rukou. Do svých rukou, přesně tak. No. Denča tak, že vám dělala na schvály. A teď se vrátím k těm na schválům. Já jenom, abych to dobře prostě všechno pochopil. Na schvály, na které se dneska díváte, že byly vlastně malicherné. Prostříhaná bunda, mokré boty, prostě to se děje. Věděla jste, že to dělala Denča? Myslela jste si to hnedka od začátku? Jo, tušila jsem to. Řekla jste jí to někdy? Já jsem taková nekonfliktní, takže já to, jsem jste to se vždycky tak nějak jako nechala stéct po sobě. Přesně tak. Já jsem prostě se nechtěla jako s ní nějak jako dostat do nějakého konfliktu. Ona tam zároveň byla taková, která jako tam měla víc těch kamarádů a myslím si, že jako jí by se spíš zastali, takže já jsem byla spíš taková, jako že jsem to zkusila nějak přejít, nechala jsem to být, říkala jsem si, že třeba už jako už stačilo, už jako se nic dalšího nestane. Ale stalo. No, přesně tak, s tím, že ta škola vlastně to úplně nechávala být, věděla o tom, že nějaká takováhle šikana, dalo by se říct, tam probíhala, ale vlastně to nechali být s tím, že jsme rodina, ať si to vyřešíme jako my sami v rámci té rodiny. Anetko, byl někdo, komu jste to mohla vlastně říct?
jako teď myslím tátu, mámu, nevím, někoho z dalších kamarádů, protože já vím, že jste sice psala, že kamarády jste víceméně neměla, že jste byla taková ta šedá myška, což teda musím říct, vyrostla z vás krásná mladá žena. Možná bych mohla, kdybych se, nevím, no. Kamarádům asi ne, možná jestli tý mamce, ale zase v té době s rodičema to nebudete probírat. Jasně, protože ta situace byla taková, jaká byla. Pocitově, řekněte mi vlastně, a zase, jestli jsem to dobře pochopil z toho vašeho mailu, vy jste to od tatínka brala trošku jako zradu. To, že byl nevěrný mamince, že jste vlastně opravdu našla v tom mobilu ty fotky, o kterých už Danča věděla. Samozřejmě asi vám už dneska dochází, že o tom všem věděla i máma a jenom se to snažili nějakou cestou uhrát, což se potom nakonec ukázalo jako liché a rozvedli se. Vyčetla jste to někdy tátovi? Řekla jste mu to někdy? Ne, nikdy. A s maminkou jste to někdy probírala? Já jsem takový introvert, já to jako právě spíš mám v sobě, no. Právě, jak jsem taková nekonfliktní, tak jsem se nějak k tomu nikdy neodvážila. Víte, já se na to ptám z toho důvodu, že člověk vlastně, když funguje, tak když se dozví něco takového a je mu konáno, tak jak bylo ze strany Denči vlastně konáno vám, tak má víceméně tři možnosti. Buď to nechat být, nebo se tomu postavit a řešit to slovně, ať už s někým, nebo s tím dotyčným. A nebo to v sobě mít a zosnovat plán. Vy víte, kam mířím. Tak to bylo přesně tak, no. Měla jsem to v sobě, hrozně dlouho jsem to v sobě držela. Pak vlastně došlo až k tomu, že jsem musela přejít na jinou školu, protože ty problémy se pořád stupňovaly. Komu jste to řekla, potřebuji jít na jinou školu? Protože malá já jsem holka... Já jsem to sama neplánovala, ale taťka věděl, co se děje ve škole, takže ten mě vlastně přehlásil na jinou střední. Jasně, jasně. Což bylo dobře vlastně, svým způsobem. Svým způsobem ano. Na druhou stranu byla jsem úplně v cizím prostředí. Během střední školy, jako neměla jsem třeba na té první škole tolik kamarádů, ale zase to bylo takový bezpečný prostředí. A nejenom jste úplně v nějakém cizím prostředí, kde nikoho neznáte. Takže vlastně to bylo i docela jako nekomfortní. A člověk to možná bere i jako takovou potupu, že vlastně jste nic... Já jsem ustoupila. Tak ano, že jste vlastně nic nezavinila, ale přesto všechno jste ustoupila, i když vlastně Denča byla hnusná na vás, když to takhle řeknu. Přesně tak. Oplatila jste jí to někdy nějak, teďka myslím, ale oplatila, nemyslím teď to, co budeme probírat za chvíli, ale... Právě tou rozstříhanou bundou nebo něčím takovým, nějakou maličkostí. Nic takového. Já na tohle nebyla, no. Potom akorát teda, když už jsem byla na té druhé škole a vlastně to zjistil Denči tatínek, tak přišel za mentačkou a nějak se poprali. A teďka vlastně skončil s monoklem, s rozbitým nosem, má vlastně dodnes problémy s nosní přepážkou. Tak tehdy mě to fakt naštvalo a to jsem poslala Denči ty fotky, co jsem našla u taťky v mobilu. Proto jsem si myslela, že ona jako je neviděla. Říkala jsem si, že to jí tak jako naštve. Takže to jste netušila, že ona je viděla vlastně, že ty fotky vlastně byly. Vy teďka komunikaci vlastně s Denčou nemáte žádnou. Ne. Já se dostanu k tomu, co jsem říkal na začátku. Vy jste měla velký přání a máte velký přání. No, přála bych se, aby tady Denča teda byla, abychom si to mohli spolu vyjasnit. A abych jí mohla vysvětlit, co se stalo, proč se to stalo. Vy jste se jí chtěla hlavně omluvit. No, samozřejmě. Vidíte, a teďka jste zase ve fázi. Vy se chcete omluvit. Já to jako vůbec to neberu jako špatně. Já vás jenom obdivuju, že vlastně celou tu dobu, co si tady vyprávíme, tak vlastně těch 15 minut je na vás pácháno příkoří, zlo. A vy jste tady proto, abyste se přišla omluvit. No. Chápete ten... rozdíl v tom, co říkáme? Já to chápu, no, ale problém je v tom, že to, co prováděla na mě, fakt byly vesměs maličkosti, když to porovná s tím, co já jsem udělala. Takže... Rozumím tomu, ale... Teďka právě jako
před pár lety bych vám taky řekla něco jiného, ale teď právě už s tím odstupem si uvědomuju, že tehdy to bylo takový malicherný. To je zbytečný, no. Já vím, že to teďka bude vypadat, že jsem úplně odbočil někam jinam, ale musím. Mm-hmm. Jste teď v současnosti zamilovaná? Nejsem. Jak to? Asi ještě jsem nenašla někoho, do koho bych měla být. A není nikdo takový, koho byste chtěla oslovit? Já teď zkoumám tu vaši podstatu, jestli jste takový stydlín, jestli si pořád nevěříte. No, chtěla bych si spíš asi vyjasnit minulost, než se budu posouvat do nějaký vážnější budoucnosti. Takže si nesete na zádech kříž. Přesně tak, kterýho se chci zbavit a chci vlastně do té budoucnosti už jít vlastně s klidným svědomím. Jinými slovy, vy víte, že byste musela partnerovi třeba vysvětlovat věci, které by jednou mohly vyplavat na povrch a že by to ten partner nemusel pochopit? Já věřím, že by to třeba pochopil, ale já bych s tím nebyla spokojená. Nebo já bych prostě to v sobě měla. A nechci to v sobě prostě takhle níst do budoucnosti, pozbytek života. Rozumím tomu. Teď budu upřímný. Existují sociální sítě, existuje Facebook, Instagram a tak dál. Najít Denču není vůbec složité, stejně tak jako najít vás není vůbec složité. A mladí lidé většinou, když právě mají něco na srdci, tak se to snaží řešit ne z očí do očí, ale právě touto cestou, protože ona je, řekněme, snadnější. Nebo zkrátka napsat jenom zprávu na mobil, byť vím, že teda telefonní číslo, které jste nám dávala na Denču, víte, že neexistuje. Mm-hmm. Ona už si telefonní číslo vyměnila. Proto ani ty zprávy, které jste jí kdysi zkoušela doručit, tak vlastně nedošly. Ale na těch sociálních sítích byste prostě napsat mohla. To máte pravdu, to mohla, ale podle mě tohle něco tak závažného, no pro mě jako vnitřně tak důležitýho, že to nechci řešit přes Facebook, no přes Instagram. To je tak hrozně něco jako povrchní. Nechci to řešit prostě touhle cestou. Líbí se mi to, co říkáte. Přesto všechno k tomu musím říct tobě. Vy máte na sociálních sítích krásné fotky. Jste fotogenická. Denča má všude jenom pejsky. Vím, co ti myslíte, no. Co vám na to mám říct, no. Je to tak, už to nezměním, už to nevrátím. Ať je mi to sebe víc líto, tak to prostě nevrátím. Netušila jsem, jako co se ve skutečnosti stane. Přesně tak. Dvě rozbité rodiny, dva rozbité mladé životy. Možná je nevýhodou v takové situaci, že vy jste jedináček, Denča je jedináček, možná kdybyste měli sourozence, tak se to všechno tak nějak poskládá v tom životě. Jinak i ta komunikace by byla možná vstřícnější. Na tom vašem příběhu se ukazuje čím dál víc, že lidi, když spolu přestanou mluvit a každý si myslí jenom to své, a teď mi to promiňte, jako nevyhledávají ani ten konflikt na to, aby na sebe zakřičeli, aby si vlastně ty věci pojmenovali. Může to dojít tak daleko, jak to došlo. Jinými slovy, teď říkám, kdyby vy jste byla průbojnější a pořád se jenom nechoulila do toho kouta, nenechala na sebe kydat tu špínu všechnu, tak by k ničemu nemuselo dojít. Ale je to slovo kdyby. Máte pravdu, no. Je to možný, že kdybychom se to třeba s tou Denčou tehdy rovnou vyříkali. Pohádali se, křičeli na sebe, nevím co. Mohli jsme si to vyjasnit, mohli jsme naopak překonat vlastně ty rozpory těch rodin, mohli jsme se stát kamarádkami lepšími a vlastně naopak jako se združit dohromady. Je to pravda, ale právě co. Víte, jak to je? Jako život dospělých je jiný a když se lidi rozhodnou, že spolu nebudou a že bude někdo jiný spolu, prostě takhle to je a nejste z prvního rozvedeného manželství a víte, že dneska to prostě funguje jinak, ale to je ta dospělost, o které se bavíme. Vrátím se k tomu třetímu bodu. Zosnovat plán. No,
Jak dlouho se ten plán rodil? Jak to všechno probíhalo? Umíte mi to popsat? Já vím, že teď budete popisovat něco, na co by člověk nejraději zapomněl. Rozhodně. Ale musí být první impuls a pak to musí takhle narůstat, než to dokoná. No, první impuls, respektive úplně ta nejprvnější, bylo to, že teda jsem přešla na jinou školu. Už to jsem brala pro sebe trošku jako takovou křivdu, že já právě jako musela ustoupit. Potupa. Přesně tak. Druhý impuls bylo to, když vlastně přišel strejda se poprat s taťkou a měním, že taťka má doteď prostě problémy. To byl druhý velký impuls a potom jsem vlastně právě poslala ty fotky týdenče a myslela jsem si, že to bude stačit, že to bude pro mě takový jako zadosti učinění. Jasný. Přesně tak. Ale vůbec nebylo. Právě potom jsem nějak asi zjistila, že ona ty fotky viděla a bylo to vlastně jak nic. Jak prostě, kdybych nic neudělala. Promiňte, Anetko. Možná to řeknu špatně, ale vy jste tenkrát nabrala pocit, že vlastně vám Denča přebírá tatínka a je ráda, že váš táta se zamiloval do její mámy. Chápu to dobře? Já jsem nad tím takhle zase tolik nepřemýšlela, ale je to možno. Možná tam byl takový pocit. Takový protože ona někde o těch vzádu, fotkách který věděla, jsem si ani tolik neuvědomovala. Ona to svýmu tátovi vlastně ani neřekla, nic takového s maminkou to neprobírala a když jste jí poslala fotky, tak vlastně jediná odpověď, která přišla, ale ty já už jsem dávno viděla. No. Což pro vás myslím. Musela být, jako když člověk... Další šok. No. Jakože míří něčím, čím chce vlastně nastartovat a já mám navrh. A ono se vám to vrátí jako bumerang, že to, co vy jste se teprve dozvěděla a máte, tak ona už dávno ví, to musí být prostě... No, právě, že vlastně tahle ta moje směřovaná rána šla úplně do prázdna, takže tam právě začala ta myšlenka, že ještě něco jako jiného, nějak prostě jí to vrátit něčím. A jak člověk hledá takovou další věc? Já jsem nad tím přemýšlela poměrně dlouho. Bavila jsem se o tom s těma spolužečkama z té nové školy a právě jedna z nich mi poradila tohle, že zná nějakou paní, která dělá nějaký vůdů panenky a já jsem se tomu nejdřív tak jako smála, jakože to je nesmysl, že už říct takovýhle věci, to jako prostě proč se o tom vůbec bavíme. A pak nějak jsem tak jako, mi to začalo jako vrtat hlavou, no vlastně proč ne, proč to neskusit, právě vždyť je to taková jako blbost, tak já to zkusím, vždyť jako nic nejde. A třeba mi to jako trošku, jako třeba do té panenky já vložím právě jakoby tu zášť a třeba se ji jako i takhle zbavím. Celou tu negativní energii, prostě, že to v tom no. Jako umoříte. Jo, takže vy jste se za tou dámou vypravila? Vzala jsem Denči fotku, co jsem našla, myslím, na Facebooku právě. A šla jsem za tou paní, ta paní mi ta udělala vůdu panenku, na míru, dalo by se říct. A já jsem potom s ní přišla domů a z nějakého střepu ze skleničky, tak ten střep jsem zabodla do té panenky, do hlavy, do obličeje. A poslala jsem to Denče, no. Poslala jsem jí to. Takže jste zabalila uhledně balíček. Přesně tak. Který jste poslala. Ale v tu chvíli, jak jsem to už měla v ruce, tak jsem měla takový špatný pocit, ale pořád převládalo to jakože... Ta pomsta. Ta pomsta a taky to jakože vždy to jako to nic nedělá, to nezabírá, to je jenom nějaká jako taková sranda. Jako to prostě. Se jenom říká. Přesně tak. Ale už to bylo, už jsem to poslala a asi o měsíc později teda jsem se dozvěděla, že Denča měla autonehodu. A že se na ní vysypalo teda sklo a ty střepy pořezaly celý obličej. Který, když to teď řeknu tak, jak to je, se nedal vlastně do pořádku. Má opravdu hodně zjizvenou tvář. Je to tak. Proto pejskové místo fotek na sociálních sítích. Je to tak. Bohužel. Ne, opravdu jako netušila jsem, co to bude znamenat. Čeho tím docílim. Jaký to je o tom mluvit nahlas? Náročný.
A na druhou stranu do jisté míry takový osvobozující. Protože jak jsem o tom právě nikdy s někým nemluvila, tak je to... Vůbec s nikým? Nikdy? Já se teďka vrátím o ten krůček zpátky, protože člověk musí nabít rozhodnutí, že to svěří papíru. Řeknu to teďka zjednodušeně, vy jste poslala e-mail, vy jste nepsala žádný dopis. Přišel úhledný e-mail. Musím říct, že graficky jste si s ním vyhrála všechna čest. Ani jedna chyba. Na druhé straně je v tom tolik pocitů, emocí, bolesti, zášti, ale taky lítosti. To rozumím. Že to tam prostě skáče úplně, úplně šíleně. A já jsem si říkal, ta holka, když sedla, tak u toho jednak musela probrečet celý večer. To si pište. A musela si říct tak, a teď už to musí jít ven, protože se toho jinak nikdy nezbaví. Přesně tak. To prostě člověk to nějakou dobu jako v sobě drží, nějak to potlačuje, ale pak najednou přijde nějaký jako bod, nějaký zvrat a musí to prostě ven, no. Anetko, teďka řeknu jednu větu. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. To je takový to přísloví, který se říká. Je to i pocit, že jste udělala něco špatného a bojíte se, že se vám to vrátí? Určitě. Taky. Taky je to jeden z důvodů. Proč se člověk chce očistit? Přesně tak. Kdyby vás Denča poslechla a přišla, proč by měla přijít? Protože bych si to s ní chtěla hrozně ráda vyjasnit. Chtěla bych se jí omluvit za to všechno, co se stalo. Chtěla bych to zkrátka celý napravit a začít od nova. Myslíte si, že by s váma chtěla jít na kafe? Těžko říct, no. Neviděli jsme se několik let a těžko soudit, jestli by... Dospěli jste. Právě, v to doufám, že obě dvě zase jsme dospěli a třeba se změnil ten pohled na to, co se stalo na té střední. Mm-hmm. A že bychom nějak, už jsme rozumnější přece jenom, takže bychom byli schopni to nějak spolu vyřešit. Pobavit se o tom otevřeně a to, co jsme měli vlastně udělat na té střední, tak si vyříká teďka. Vy víte, že svět kolem nás je nekompromisní a že i když někdo si dá na sociální sítě obrázky pejsků, tak stejně spousta jiných lidí, kteří dokáží pořídit fotografii toho dotyčného. Takže vy víte, jaké následky si Denča nese. Konec konců budu upřímný, my jsme kontaktovali její přátelé. Vím, jak Denča vypadá. Vím, jak má tvář zdeformovanou. Přes to všechno je zvláštní. Vy si nesete břímě, nemáte přítele, nový život chcete začít, až uděláte tlustou čáru za tím dosavadním. A Denča navzdory osudu je v pohodě, má partnera, působí šťastně. Asi se přesto překonala líp než já. Asi s tím prostě nějak sama v sobě srovnala líp. Když vám řeknu, že nepřijde. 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 No, mrzí mě to. Doufala jsem, že přijde, že se to spolu budeme moc vyříkat. A co teď, když nepřijde? Nevím, jestli mám zkusit to kontaktovat nějak sama. Já opravdu jako spolíhala na tuhletu variantu, no. Co když vám řeknu, že nám napsala? Že napsala? Vám napsala? A napsala? Napsala. Tak to by mě zajímalo, co napsala zase. Jestli je to něco dobrýho nebo špatného. Já bych neřekl, že to je úplně dobré, já bych neřekl, že to je úplně špatné, já bych jenom řekl, že vlastně celou dobu vím to, co jsem naznačil na začátku, že člověk někdy některé věci míní a ono to je potom všechno úplně jinak.
tak by mě zajímalo. Já jsem se vás ptal na to, jestli věříte na věci mezi nebem a zemí a že něco, co si člověk přeje, tak se prostě stane. Mířil jsem cíleně na tu vodu panenku, byť jsme o ní ze začátku vůbec nemluvili. A ten dopis, ten e-mail od Denči, tak ten s ní vlastně hodně souvisí. Já vám ho přečtu. Nebo jestli se necítíte, tak já vám ho dám, ať si ho přečtete sama. Je to na vás. Já si ho ráda poslechnu. My jsme Denči napsali, že s ní chcete mluvit o tom, co se stalo, co jste na ní připravila, že si to vyčítáte. Psali jsme o zásilce, o panence. Dobrý den. Já popravdě nevím, o čem to mluvíte. Žádná panenka mi nikdy nepřišla a zní to teda dost děsivě. Ptala jsem se mamky a ta taky o ničem neví. Asi se ztratila v poště nebo něco. Proč se na to vůbec ptáte? Proč bych měla dostat nějakou panenku? A od Anety. Co se týká sestřenky, co se týká Anety, té se vyhýbám, protože jsem na ní byla fakt hnusná a je mi to líto. Vadilo mi, že se naši rozvádějí a potřebovala jsem to na někoho hodit. Teď už to vím a je to trapný. Je vlastně trapný to přiznat. Po té nehodě jsem přemýšlela o hodně věcech a mám dojem, že to možná byla karma za to všechno. Nevím. Prostě mě to mrzí a necítím se dobře. Co se týká Anet, budu ráda, když si popovídáme, ale někde jinde než v televizi. Stydím se za svůj obličej. Snad mě pochopíte. Díky a klidněji předejte moje telefonní číslo. Budu se na ní těšit. Denča. No. Tak co teď? Strašně moc nových informací. Ale strašně moc nových informací. Já nevím, co dřív teďka teda. Když vezmu to nejhezčí, to, co bude, a že máme pro vás telefonní číslo. Panenka. Že ji nikdy vůbec nedorazila, no. Poslala jste ji? Posílala jsem. Tak jestli je něco mezi nebem a zemí, tak... Asi tomu někdo nechtěl, no. Aby se k ní dostala. Tak je to teda možná fakt náhoda jenom. Co se stalo? No, je to náhoda. Je to náhoda, je to taková náhoda, že... Denča, když se stala ta nehoda, tak jela s maminčinou kamarádkou, která ji vezla a ta předtím pila. Což vy samozřejmě nemůžete vědět, protože s nikým nejste v kontaktu. Naštěstí to dopadlo ještě relativně dobře. Ano. No, každopádně jsem ráda, že Denča mě chce vidět. Že mi to... No, pro mě je spíš překvapením to, že... Chápete, se to celé otočilo, ona se omlouvá vám. Ona se stydí za to, co udělala. Ona ví, že to bylo prostě špatně. Tak teď je to přesně o tom, abychom se sešli, abychom si to vyříkali. Když obě dvě máme takovýhle pocit. Obě dvě bychom se tý druhý měli omluvit za to, co se stalo. Anetko, co to udělá s vaším životem teď? Když to z vás opravdu klidně může spadnout. No, ze mě to asi nespadne, dokud se neuvidím teda s Denčou, dokud si to my spolu nevyříkáme, když už teďka mám lepší pocit určitě. A já doufám, že prostě celý to břímě ze mě spadne a že s čistým svědomím se budu moc posunout dál. Tak jako třeba vidím, že Denča mohla, že jí to šlo se posunout Denča dál. Denča šla dál prostě, dál. Přesto všechno. Šla dál. Jediné, co vám neumím říct, a to nevím, jestli přítele měla už před nehodou nebo až po nehodě, nevím, jestli vytrval a byl statečný, nevím. Ale napadá mě ještě jedna věc, protože rodiny zůstaly rozbité samozřejmě z pochopitelných důvodů. Co tomu všemu řekne táta, váš táta, až to uvidí, až zjistí, že jeho holčička udělala takové věci? No. Byť jste vůbec nic nezpůsobila. Těžko říct, co na to řekne. To se asi brzo dozvím.
Já doufám, že to vezme tak, že jsem se tomu sama postavila. Že ačkoliv jsem udělala špatné věci, za který by na mě určitě nebyl pyšný, tak na druhou stranu jsem se tomu dokázala postavit. Jste zabojovala prostě sama. Tak, tak co doufám. Maminka? Já doufám, že tak podobně, že jako k tomu přistoupí dobře, že mě nějak neodsoudí, což věřím, že jsou to moji rodiče tak a znám je docela, takže věřím, že to se nestane. Jejich životy jsou rozdělené a jsou rozdělené z toho, co se opravdu stalo. Vznikl jiný vztah, ze začátku to byl flirt, nevěra. Později to rozbilo dvě rodiny. Myslíte si, že jste připravena jít dál, tak jako vaše sestřenice? Já věřím, že ano. Hodit to za hlavu? Minimálně je to pro mě velkou inspirací. No a poslední věc, kterou na vás mám, a ta je taková docela choulostivá. On existuje jeden kluk, kterému se moc líbíte. Na druhé straně on ví, že se líbí vám. Vy se tak nějak přímo, nepřímo namlouváte od té chvíle, co jste přestoupila na tu druhou střední školu. Byť jste spolu nechodili do stejné třídy. Proč tak hezká dívka nemá kuráž, aby se tomu všemu podala? Když teďka se odprostím od toho, že jste říkala, že uděláte tu tlustou čáru teprve a pak se zamilujete. Proč? Proč se mu vyhýbáte? Tak já jsem říkala, já jsem takový introvert a úplně na tom... Ale on vám nechal tolik vzkazů, říkal. Tolik vzkazů na různých místech. Ale vy jste si ho nikdy nepřidala na sociální síti. Ani na jedné, ani na druhé. Nikdy jste mu nelajkla ani jednu fotku. Já třeba na ten Facebook úplně moc nejsem. Já jako se na něm moc nepohybuju a jsem taková zkrátka... neznesla. No, ale zkusím na to zapracovat. Teď si představte, kdybych vám řekl, že je tady. Jste se propadla i s tou sedačkou, co? No. Ne, tak vás uklidním, není tady, ale mám pro vás i druhé telefonní číslo. Tak co, myslíte si, že uděláte tu tlustou čáru a myslíte si, že budete natolik kurážná, že... pošlete tu první SMSku, i když jste holka? Jsem myslím, že ano. Tak? Tak to bude dobré znamení. No. Musím říct, že všechno to, co jsem říkal o tom vašem mailu, tak bylo pravda. Všechny ty pocity, všechno to, co jsem z toho cítil a tak dál. Na druhé straně jsem neřekl jednu věc. Mě z toho mailu strašně mrazilo. Já jsem věděl, že tam je to, co vás trápí ze všeho nejvíc, že jste přivolala na svoji sestřenici něco zlého, že se to splnilo. A líbila se mi ta věta, že už nikdy takový věcí nevyužijete, nezneužijete, i kdyby to měla být jenom myšlenka. A to je strašně silný vyznání, protože člověk se někdy na druhé lidi zlobí. Většinou je to tak, že odsuzuje lidi, aniž by s nimi mluvili tváří tvář a snažili se pochopit to, co říkají a proč to říkají, proč dělají to, co dělají. Tak ono je to jednoduchý odsoudit. Tak. Ono je to hrozně jednoduchý odsoudit a potom se hledá zpátky ta cesta velice špatně. Na druhé straně bývá pravdou, že všechno zlé se vrací. Tak vám bych teď popřál, aby se všechno dobré nebo všechno v dobré obrátilo. Abyste našli zase k sobě cestu stejně tak, jako když jste se potkali na střední a najednou stáli proti sobě dvě sestřenice. Ruku vám nepodám, ale to z pochopitelných důvodů, protože zdraví nás všech je nám přední, nebo přednější mělo by být. Je to vzájemné. Takže štěstí, děkuji. Lásku, nadhled a ať to setkání s Denčou vyjde. Já tomu věřím. Děkuji. Taky. Mrazilo vás dneska, tak musím říct, že i když jsem ten příběh četl několikrát, i když jsme si o něm dneska povídali, tak zase mě zamrazilo. Ale takový je zkrátka život.
Nedělejte věci zlé a když už se někdy na někoho nazlobíte, zkuste ho napřed pochopit a zkuste ho respektovat a tolerovat. Teď se s vámi ale rozloučím, popřeju klidný večer a budu se těšit zase zítra.